Mě to vždycky chcíplo z toho důvodu, že jsem to prostě nemohl zalít. Že jsem jel třeba na Rovču, nebo někam, pak bylo horko, nebo se mi nechtělo. No a pak to chcíplo, takže jsem se rozhodl, že to budu automatizovat. Takže to automatizuju, ale zatím mi to nechcíplo. Z toho vyplývá, že odstraněním lidského faktoru my jsme se mohli dopracovat k nějakému úspěchu. Tak ta klapka ne, nebo jak to je? No. Tak čau, já jsem Hydroponik. Jo, René, ahoj. René, ahoj. A tak co to tady vidíme za tebou? Nebo možná by si nám na začátek mohl říct, co tě vedlo k tomu postavit si takovýhle systém? O mít svoji zdravou, chutnou zeleninu. Jo. V podstatě tím jsme začali s kamarádem, kdy jsme se toho nebáli a začali jsme v podstatě před 2 lety, jsme začali přímo s akvapony. Měli jsme nádrž i z jesetery. Jasně, jste začali prostě mnohem složitější věcí, než jo. Je samotná hydroponie. Přesně, protože tam máš vlastně na začátek 2x tolik těch problémů, že jo? A, takže kde jsou jeseteři? Jeseteři jsou u kamaráda v rybníčku. Aha. Protože opravdu, jak říkáš, tak ta problematika byla daleko širší a primárně jsme se starali o jesetery, ale když pokud prosperovali jeseteři, tak ta zelenina prosperovala s nima. Jo. Ale my jsme šli úplně od začátku, opravdu, protože jsme to měli v hale, řešili jsme světla, vybírali jsme světla, jo. Ledkové zářivky jsme kupovali, zkoušeli jsme, jo. Takže nám se to tahalo za světlama. Mm-hmm. Ty hlavní salaty jsme měli. Jste to měli někde ve sklepě nebo? V podstatě jakoby ve sklepě. No, měli jsme to normálně v hale, no. Ale kde bylo málo světla a prostě víš, co dělá rostlina, když hledá světlo. Hledá světlo, no. Přesně tak. Takže potom jsme v podstatě přešli, jsme to trochu upustili, šli jsme trochu jinou cestou. Postavili jsme to tak, jak to vidíš, jsme to postavili vedle skladu venku na zahradě ve dvoře. No a kde jsme nechali jenom prostě hydropony, jeseteři šli do rybníka a vlastně v podstatě jsme skonzumovali, co jsme vypěstovali a pak jsme to zbalili. Jo. A pak si to vytáhl tady u sebe na zahradě? Leželo to ve skladě, říkám, je to škoda, nebaví mě jako rypat se v hlíně moc a mindy zanechty. Jo. Si říkám, tady tohle to by bylo fajn, takže jsme se dali. Nebo dál jsem se touto cestou. No tak super, koukám, že salátu se ti tady zveří asi nejlíp, ne? Nejlépe asi rostou saláty, kedluby a vypadá to, že okurky budou taky dobré, bylinky by snad mohly taky. Mátu jsem musel vyhodit, protože máta byla jakože hrozná, no, to je asi největší plevel. Máta, fakt? No, já nemůžu doma mít mátu nikde a musím asi taky zkusit do té hydroponie. Máta byla taková. Fakt? Ale hlavně, víš co, velmi aromatická vůzovka chutná, protože dám 2 stonky do láhve, do litrové vody a 4x vypiju tu vodu a pořád ta máta tam jde cítit. Tak to budu muset vyzkoušet určitě taky. A přijde mi to ale, že to tady je hrozně nahusto. Ty rajčata, když si představím, já mám třeba jedno rajče od země takhle vysoký teďka, jo. Mm-hmm. Ale jsou na jen takovýhle rajčata. Tak a ty tady máš těch rostlin na stejný ploše, co mi zavede jedno, tak těch tady máš 12. Jo, protože když jsem vlastně původně jsem začal pěstovat ze semínek a začal jsem v Rockfullu. Bohužel mi z 30 semen, co jsem zasadil, mi vyrostlo asi jenom, já nevím, možná 10 nebo 8 rostlinek. Takže jsem druhé kolo jsem vzal a zasadil jsem do hlíny. A všechno, asi 60 sazení nebo 70 sazení se ujalo a bylo mi líto to prostě vyhodit, tak jsem to všechno dal do toho a uvidíme. No. Jo. A to jsme se bavili, že v tom Rockfullu, já s ním mám taky špatné zkušenosti, no já klíčím mnohem perlitu mi tady asi nejvíc. Nebo v kokosovém vláknu, anebo mix kokosového vlákna s perlitem asi úplně nejlepší. To jsem ještě neskoušel, já to spíše do hlíny, pak ty kořeny upláchnu, jak jsme si říkali a dám to do košíku. A tamhle vzadu je nějaké technické zázemí, tak pojďme se na ně mrknout. Ale vidím, že tady máš spoustu věcí, já mám v nádrži jenom čerpadlo. Jo,
Ano, protože vodu filtruju, aspoň nějak, aspoň trochu, když jde vlastně do systému. Jakože čerstvo, když dopouští, nebo jako no, když se vrací, vlastně no? Proteká, vrací se tady. Ona nám jde čerpadlem, tak pojďme si to shrnout, jo? Tam je nějaké sání, jo? Jo, tam je sání, kde ta voda jde vlastně do systému, tam je čerpadlo. Jo, které žene vodu, tady furt má s trubkama, až nahoru dozadu. Nahoru, a spouští. Na druhou stranu. Ano. A ona pak se vlastně touhletou trubkou vrací. Tady se vrací. Jo, nebo a proteká, proteká do dalších, na obou dvou stranách, protože je to jako Ačko postavené. Jo, vidíte nahoře, je to jako rozdvojený a po obou stranách to teče nezávisle až dolů. A tady se nám to z každé strany potom vrací zpátky. Ano, jo, takže tady vlastně jsou jenom dvě hubičky, do kterých některé nesypu vždycky baterie, které ten systém potřebuje. Jo, tady. Trichoder má teda akvatika, ty používáš i hnojivá teda akvatika, jste říkal? Používám hnojivá, ano, hodně, protože jsem hledal něco, co je bio, co se nepotřebuje před tou sklizní proplachovat. A co jsem tak zjišťoval, tak na všechno, kromě těch bio, mi řekli, že by se mělo týden před sklizní změním rostou, měl by se proplachnout od těch hnojiv a zbaví se ty rostliny. No, pokud sklížit průběžně, tak je to jako dost nereálné. Přesně tak. A proto, že jsem chtěl sklížit průběžně, tak jsem šel do toho způsobu toho TAčka a těch biohnojiv, protože to jsem se dočetl a slyšel, tak mají asi jako jedny z nejlepších. Vypou pumpovat stejnou jako já. Jo. Chváleno. A to tady ještě zajímavého. Zajímavé jsou tady tyhle ty tvarečky. Koukám, že se ti tady daří hydroponickým košíčkem. Jo, to odpadá. Tady vlastně v tomhle ty bakterie žijou a množí se. No ale já jsem myslel, že tam na tom máš ty houbičky. Houbičky. To je ještě lepší, jo, toto. To jsou nějaké kameny, ne? Forou se kameny plast, a to jsou plastové ty. A to je přímo jako na to nějaký výrobek? Nebo? Jo, to je přímo na množení těch bakterií. To jste měli do těm rybičkám? Ano, přesně tak. Jo, já jsem to použil jenom, protože to bylo. Jo. Takže tak. Jo, dává smysl. Trošku méně vody, tady v té vyrovnávací nádrži by mělo být té vody zhruba asi o 15 cm víc a ty bakterie jsou vlastně ponořené. Když je takhle, tak dolíváš 20 litrů zhruba denně. Jo. No tak tomu jsem se já chtěl vyhnout, protože já jsem to naopak chtěl mít tak, abych tam nemusel být prostě týden, takže tam mám 200 litrovou nádrž. Uh-huh. A... Což je řešení, samozřejmě. A většina je v té nádrži, no. Ty máš většinou vody vlastně v těch trubkách nahoře a ty si říkal, že to dá dohromady kolik? Myslím si kolem 500 litrů. Jo, takže máš 500 litrů prostě nahoře v systému a tady máš v podstatě jenom úpravnu vody. Jo, tak tady jo. Jedna věc, co bych s tebou ještě chtěl probrat, je tady ta hladina té vody. A protože a původně, jako, kdyby to byl systém NFT, jako Nutrient Film Technic, který má tu, který se spoléhá na to, že tady jenom jakoby po spodku teče ta voda a zbytek toho kořenu je ve vzduchu. A ten kořen má celou dobu jakoby celou svoji plochou přístup jak k vodě, že vzlíná k němu ze spoda, tak ke vzduchu, který je kolem něho. Potom je druhý systém, kde vlastně my se snažíme to dosáhnout ty hladiny, aby ten kořen jakoby končil ještě nad hladinou, nebo aby pokračoval pod hladinu, ale aby jeho část byla nad hladinou. Tam potom rostou ty vzduchové kořínky, které já jsem ukazoval ve spoustě videí. A vlastně tady těmahle koncem si můžeš regulovat tu hloubku, že jo? Ano. Ale ty to máš teďka takovým nějakým způsobem úplně rozhašené, jak jsi říkal. Udělal jsem zásadní chybu a to sice, jak vidíš, tak tady se mi noha propadla do země, jo, jak zapršelo. A přece jenom 500-600 litrů vody není úplně málo. Jo. Nepodložil jsem to, no a jak už jsem to napustil vodou, už to prostě podložit nešlo. Už by se to muselo asi nějakým heverem celé nazvednout a rozumím. Takže to. Takže takže tohle je vlastně nechtěný stav. Jo. A... Bohužel teď se stalo to, že v té jedné trubce, v té jedné řadě mám na začátku třeba vody úplně po ty díry
a na konci té trubky mám jenom jakože asi třetinu z toho. Rozumím, rozumím, takže to jede v nouzovém režimu, musíš jít do servisu, no. No, tak já jsem, jo. Tak tady jsem... Konec té trubky, která je na začátku prvná. Jo. No a tohle by byla podle mě ideální hladina. Hladina, než, než to, co vidíme. Začátku tak mám sucho. Rozumím, ale i tak by si mohl jít, pokud ti to čerpadlo jede pořád, tak by si tu hladinu stejně mohl snížit, aby na tom nejnižším místě bylo jenom tekla pod ně prostě. No, protože pokud ono to pořád poteče, tak, tak je to v pohodě. To máš pravdu. No, a ty kořeny by měly možná trošku větší přístup. Salátům to jako očividně vůbec nevadí. Jo? A to jsem pozoroval i já, že saláty, když mají vodu, tak on je nic jiného jako nezajímá. Ale některé jiné rostliny si myslím, že třeba ty rajčata by si už museli chvilku vyhodit. Kdyby to měli více vzduchu. Jakože by se ti to nevešli, rozumíš? To jo, no. To určitě ano. No a jahody, to je věc, kterou prostě chtěla moje žena po mně, ať udělám hydroponické jahody. A koukám, že to je, už se tady nějaké i podařilo vypěstovat. To jsou první tvoje jahody hydroponické? To jsou první moje hydroponické jahody. Tady to jsou lesní jahody, ty dokonce plodily, ale potom nějak začaly sknout. Nevím, neznám ještě příčinu. Hmm. Je to... Mají hnilý kořínky. Hmm. A tam je taky tak vysoká hladina vody? No, to je taky už úplně nahoře. Já si myslím, že by jim prospělo více vzduchu. A kterým rokem to tady máš? Letos. Tady to máš letos a předtím jste měli jeden rok, jste to zkoušeli s těma rybama? My to testovali s rybama. A v podstatě to jsme řešili s 80% jenom ryby. Jo. Aby ryby nám nepochcípaly. Jako první host máš odměnu tady kytici. První host? Jo. A to je první krluben? To je druhý krluben. První jsem musel snít já, samozřejmě. No tak super, to budu mít čím makrovat, ale tak já ti tady asi tu výbavu ale nechám. Jo, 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 určitě. Tak to tady je takhle zkušeně. Zkušeně vyprostím melon z hydroponického košičku. Vidět, že už to dělal. A tohle někam do bio, ne? Jo. To je vlastně nasáklý hnojivem, to je nejlepší, co můžeš na zahrádku dát. Přesně. Ty jsi říkal, že jste si měli nějaký business plán. Ano, hledali jsme nějakou díru na trhu. Víme, že lidi mají zájem o svoji zeleninu a nemají buď zahrádku, nebo prostě nechce se jim lípat v hlině jako my. To znamená, že jsme řešili nějaký systém, který by ti lidé mohli využívat, používat ho doma, ale hlavně, aby s co nejmenšími ztratami. A u té hydroponie máme pár kamarádů, co to má, teda akvaponii, a jednou za rok jim pochcípou ryby, jo, potom zase zelenina a je to jenom tím, že nikoho nebaví, každý den kolem toho chodí, měří to a prostě a řídí. To znamená, že jsme... A doplňovat vodu. A doplňovat vodu. A bez vody to nepůjde. Ani ryby nejdou bez vody. No. To znamená, že jsme vlastně nějakým způsobem začali pracovat nad tím, protože máme nějakou svou vývojářskou firmu, víme nějaké věci a tak jsme začali vyvíjet automatizaci pro tenhle ten systém, aby byla schopná si do systému dopustit vodu, přimíchat vlastně hnojiva, které jsou třeba, bakterie, které jsou třeba a tak dále. Všechno se dá dneska změřit, všechno se dá, když to změří, no tak jenom potom na to udělat nějakou umělou inteligenci, která to bude. No a nějaký ty mechanizmy, které to tam budou přilívat a všechno a tak dále. No to všechno je jen, spousta. To není dodělané. Takže, no a co to máš v ruce teda? Protože to, co tady vidět, to jsou vlastně odpadní trubky, které jsme vlastně úplně v prvopočátku začali používat, abychom vůbec věděli, jak to teče, jak to funguje, vlastně tak, jo. No a pak jsme se samozřejmě začali dívat po něčem lepším, něco, co by lidi se nestyděli mít třeba, přesně ukázat, mít to někde u domu nebo v domu, v garáži. A nakoupili jsme takovéto pěkné trubky, už s udělanýma otvorama, různé spojky, jak jde tady vidět, koncovky, jo, kde se, to už je použitá trubka, kde vlastně se dá jenom trubka, která převadí potom vodu dál. No a
tohle z toho máme asi, já nevím, 3 kilometry. 3 kilometry tady tyhle ty trubky. Tehlete... Takže kdybyste někdo chtěli, tak 3 kilometry tyhle ty trubky a chtěli byste si do toho vyvrtat tyhle dírky asi sami, že jo? Dírky už tam jsou. Dírky už tam jsou? Už tam jsou. To už je to... dané, to jo? Spojky jsou k tomu, je k tomu vlastně všechno. Jo? Ty trubky, které jsou, které je tak hodně, tak jsou ještě dobré v tom, že se dají oddělat ty vrti, dají se v pohodě vyčistit. Po té aha, sezóně. Takže to není přímo to. Ne. Tohle to jsme koupili jako první, ale pak jsme narazili na ty trubky. A tu druhou tady náhodou nemám. Bohužel tu nemám. Ty jsou v délkách 3,6 metrů. Já rozumím. A viděl jsi, jaké mám auto a musel bych sundat všechno. Práce s tím je v podstatě nulová. Musíte si udělat co... No, nulová, ale když se vám do toho nepustím, šíce, svilušky, motýly, šneci, slimáci a tak dále, tak je to... Ale šneka, letos mi bylo šneku teda hodně a tady ani jeden. No. V trávě jo, ale mě se žrali, okurku. Celou, jako rostlinu. Jo, no. Jo, jasně, má to svoje úskalí, ale prozatím musím zaklepat na dřevo. Všechno funguje, jak by nějak mělo. A na to, že jsem jako pionýr se do toho pustil a skoro nic jsem o tom nevěděl, tak myslím, že to není zase špatné. Jo, všichni jsme pionýři, hele. Ale díky, že jsi jako pionýr byl i v tomhle díle hydroponika, protože jsem ještě tady nikdy žádnou návštěvu neměl, nebo já jsem ještě nikde na návštěvě nebyl. A, tak ti děkuji za pozvání. Já děkuji za a kdybyste někdo chtěli teda 3 km trubky, tak se ozvěte nějak, vám zprostředkuju kontakt. Může být i mý. Super. A tak to bude asi pro dnešek všechno, tak se mějte fajn a šťastné hydroponování. Ahoj.